děj a my jsme na ně vlítli a prostě byl to velký battle a říkám, jako neskutečný zápas od kluku. Já si myslím, že vlastně, jak se tam rozbilo to plexisklo, tak jim to vlastně pomohlo, že si mohli chvilku odpočnout a myslím si, že Giannone, jejich brankář, tak snad seděl na střídačce, takže v podstatě chytili takový ten druhý dech a těch posledních 10 minut, tak se nás tam tačili, ale zvládli jsme to. Ta doba toho čekání byla strašně dlouhá, takže o to je to sladší a říkám, před těma lidma, kteří nás tady podporovali ty dva týdny, bylo něco neskutečného. Obrovská radost a jsem neskutečně nadšený a pyšnej na všechny kluky, na fanoušky, co tady předvedli. A jsem moc rád, že jsme to zvládli hlavně pro ně a dlouho jsme čekali na zlatou medaili a určitě to stalo za to a nemohlo to přijít v lepší čas než u nás doma. A po tom, co tady vytvářeli ty 2-3 týdny neskutečnou atmosféru a ta parta, do které jsem přišel, bylo neskutečný. Já si myslím, že se gólem v životě nedostanu na kolena jako to oslavou, takže myslím si, že to vypovídá za vše, protože takovou slavu já bych nikdy neudělal, takže určitě to, co vypuklo, bylo neskutečný.